mikrofonu Hana Koničková. Hanko, první superfinále, první vítkovická účast, tvoje, rozhodující gól, co na to říkáš? Je to odměna za tu práci, kterou jsme odváděli celý tým, celý rok. Já jsem za to strašně ráda, že jsme byli trpělivější, šli jsme podle mě tomu celý zápas víc napřed a jsem ráda, že to štěstí stálo při nás, protože takhle se rozhodují prostě napínavé zápasy a já jsem ráda, že rozhodlo tady to, ta moje branka. K tomu utkání třeba Verča Jenkelová několikrát skončila na zemi, bylo to opravdu tak tvrdý souboj? Takhle se hraje a já si myslím, že to bylo adekvátní a ano, byly tam těžké souboje, ale o tom to je, takhle se to hraje ty nejlepší zápasy. Jak budeš slavit svůj první titul? Nebyla jsem ještě na Stodolní, takže já si myslím, že mě holky provedou, ale chci to prostě v okruhu přátel, rodiny a hlavně týmu, protože já jsem ten celý rok opravdu dojížděla hrozně málo do Ostravy a když jsem dojížděla, tak jsem se snažila tomu dát maximum, takže si chci teďka užít prostě co nejvíc chvíl s holkama. Vítkovice uzavřeli triple, co to bude znamenat pro další sezóny? Já si myslím, že tam máme nadějné juniorky, co jsem koukala, takže já si myslím, že spoustu holek, i kdyby odešlo do zahraničí, a myslím si, že je to dobře, tak ta kvalita ve Vítkovicích pořád bude. Já ti děkuju za rozhovor. Já taky. O mikrofonu Terka Urbanková. Terko, jak se ti hrálo dneska v Ostravě? No tak hrálo se mi samozřejmě skvěle, prostě tady přišlo bezmála přes 6000 fanoušků, takže ta atmosféra byla úžasná. Já jsem strašně ráda, že jsme to nevzdali v tom boji o ten titul, ale prostě bohužel to nevyšlo, no, tak připravíme se na další sezónu a dá se říct, že jste teda naplnili to svoje předsevzetí z toho úvodního videa, že jste se sem nepřijeli jenom zahrát? Samozřejmě tohle jsme naplnili, ale náš cíl byl úplně někde jinde a ten se nepodařil. Bylo to pro vás hodně jiné než ta pražská superfinále, co se týče nějaké organizace a těch technických věcí? To si úplně nemyslím, už je to tak, tady ti pořadatelé už to mají tak zmáknutý, že to je víceméně ve stejném duchu, takže jediné, co se mění, tak bylo místo a já jsem ráda, že tady mohla přijít moje rodina a podpořit nás, takže a přijelo tady opravdu spoustu lidí, takže za to jsem ráda. Čím si myslíš, že byl dneska ten rozdíl? Myslím herně v rámci toho zápasu. Já z mého pohledu si myslím, že to bylo z naší strany docela opatrné ze začátku, ale jsem ráda opravdu, že jsme to nevzdali, bojovali jsme až do konce. To neslo ovoce v tom, že jsme to prostě vyrovnali, šlo to do prodloužení a tam se může stát cokoliv. Je to vidět i na tom gólu, který padl, protože byla to taková žabka do branky a to se bohužel stává. Hanka Koničková! Děkuji ti za rozhovor. Díky.